Pan Gruntorát připojil Českou republiku k internetu v rámci svého působení na ČVUT. V roce 1996 stál u založení Sdružení CESNET, Sdružení všech veřejných a státních vysokých škol a Akademie věd, jehož je dnes ředitelem. Zastupuje Českou republiku v mezinárodní organizaci JEAN a e-Infrastructure Reflection Group. A v roce 2016 byl oceněn medailí Karel Veach Foundation za přínos k rozvoji internetu v Evropě. Prosím o váš příspěvek. Dobré dopoledne, vážené dámy, vážení pánové. I apologize to our colleagues from abroad, but I will deliver my talk in Czech, so apologies. Takže já bych vám chtěl představit současný stav a zejména budoucnost infrastruktury CESNET v našem příspěvku. Klíčové věci jste se také dozvěděli od pana ředitele Leváka, co se týče budoucnosti, a nyní více informací. Jenom stručně ohlédnutí do minulosti. Sdružení CESNET bylo založeno v roce 1996 všemi veřejnými vysokými školami a Akademií věd a převzali jsme provozování sítě CESNET do Českého vysokého učení technického a vznikla organizace, která se nazývá Národní síť pro výzkum a vzdělání, anglická zkratka National Research and Education Network, NRN. V roce 2010 díky aktivitě Ministerstva školství a programu výzkumných infrastruktur vznikla velká infrastruktura CESNET, která byla zařazena do cestovní mapy výzkumných infrastruktur a my jsme zintenzivnili zapojení do mezinárodní struktur panevropským typu JEANT a EGI. V roce 16 došlo k důležité transformaci, kde se CESNET transformoval ze sítě národního výzkumu a vzdělávání do komplexní infrastruktury CESNET. Bylo to umožněno tím, že jsme začali poskytovat rozsáhlé spektrum služeb díky tomu, že jsme díky použití strukturálních fondů upgradeovali síť a zřídili nové služby typu úložiště a výpočetní kapacity rozšířili. A nyní nás čeká další etapa od roce 2020, kdy bude zahájení provozu infrastruktury CESNET-SZ. A o tom se zmíním podrobněji ve svém dalším části mého příspěvku. Zpět k současnosti. Sdružení CESNET poskytuje služby uživatelům z oblastí veřejných, státních, soukromých vysokých škol, ústavům Akademie věd, výzkumným organizacím, středním základním školám, fakultním nemocnicím, knihovna, muzeím, galerie, veřejné samosprávy. Poskytujeme služby více než 300 organizací a odhaduje se, že máme 450 tisíc přibližně individuálních uživatelů. Velmi důležitý aspekt pro naši činnost je financování provozu a rozvoje. A CESNET je financován zejména způsobem projektového financování. Celkem v současnosti nebo v roce 2018 jsme řešili 30 projektů, z toho 13 mezinárodních a 17 národních. CESNET je výzkumná organizace, spousta z těch projektů je výzkumných. Já o tom se nebudu zmiňovat detailně, že na téma výzkumné aktivity a podpora vědy bude mít za chvíli samostatnou přednášku kolega inženýr Helmut Svereňák. Tady jsou zmíněny dva klíčové projekty pro podporu. Tady se omlouvám, ten první projekt na podporu infrastruktury, jak jsme se dozvěděli od pana ředitele Leváka, je až do roku 2022. A ten komplementární program investiční, který současně řešíme pod názvem Výzkumné infrastruktury, infrastruktura CESNET modernizace, je do roku 2020.
To znamená, když ten nový projekt začne v roce 2020, tak budeme současně řešit dva investiční projekty. Klíčová věc, co vás, co vy uživatele, zajímá, jsou služby. Tady je vidět v podstatě vývoj služeb, které sdružení poskytuje. V tom počátečním období byla klíčová a jediná služba vlastně přístup k internetu, kterou jsme v podstatě upgradeovali a rozšiřovali. Později vznikly služby typu datové úložiště, ostatní, metacentrum začalo dříve, to znamená portfolio našich služeb je dneska skutečně velmi široké a bude se ještě rozšiřovat v souvislosti spolupráci dalšími partnery, o čem se zmíním dále. Tady je schematicky znározněno to současné portfolio služeb. Jeho základem je rychlá v podstatě síť a o každé v této oblasti bude během konference samostatná přednáška. Já se o každé oblasti zmíním velmi stručně formou nějaké ochutnávky, abyste měli zájem jít na to přednášku o těch jednotlivých oblastech, kde se o tom dozvíte výrazně více. Jenom zmíním nejvýznamnější výsledky, které jsme dosáhli zejména v minulém roce. Upgradeovali jsme páteř sítě na 100 gigabitů do Jihlavy. Pořídili jsme dva nové výpočetní klastry. Zahájili jsme zkušební provoz nového cloudového prostředí metacentra. Dokončili jsme přesun dat z plzeňského úložiště do nového úložiště v Ostravě. Změnili jsme politiku ukládání dat a archivu na datových úložištích a nasadili jsme nový systém pro výtaborové videokonference. Takže to je velmi stručný výčet. A nyní trošku podrobněji, ale opravdu jenom jako velmi stručně o těch jednotlivých oblastech. Klíčový naší v podstatě produkt je síť CESNET 2. Na její poskytování využíváme optická vlákna, které v podstatě pronajímáme a máme víc než 6000 km optických vláken. Optická vlákna osazujeme zařízeními, které si pořídíme sami a které nám umožňují pružně reagovat na požadavky uživatelů. Současná síť má páteř, která tvoří v podstatě Praha, Brno, Olomouc, Hradec Králové, kapacitu N krát 100 gigabitů za vteřinu. Tato síť, jak je vidět, má vysokou redundanci, to znamená, že v případě přerušení nějakého vlákna je možno pokračovat poskytování služeb alternativním okruhu. V minulém období jsme také výrazně posílili kapacitu dopírovacího centra NIX a do Amsterdam Internet Exchange a dále intenzivně používáme na své přeshraniční připojení do Rakouska, Slovenska a Polska. V současné době se kolegové velmi intenzivně zabývají návrhem sítě CESNET 3, kterou chceme realizovat v rámci toho nového investičního projektu, o kterém budu mluvit za chvíli, která začne realizace v roce 2020. Děláme analýzy rozvoje provozu. Tady je statistika za posledních 5 let na interních zařízeních, které jsme pořídili v rámci investičního projektu WAFPI. Tady je z toho zřejmé, že začínali jsme zhruba na 20 giga, dneska píky překračují 100 gigabitů a pokud si uvědomíme, že ta nová síť by měla sloužit minimálně dalších 6 let, to znamená při návrhu té sítě budeme muset využívat skutečně principiálně nové technologie, které budou podporovat tyto rychlosti. Tady je statistika externí konektivity. Opět je vidět, že za to období došlo k obrovskému nárůstu od 10 dneska
téměř z píky 100 gigabitů, to znamená opět v rámci šestiletého období té nové sítě bude potřeba tu síť dimenzovat tak, aby byla schopna podporovat požadavky uživatelů na to další období a byla na to již jako dimenzována. Tady je obrázek Metacentra, což je produkt, který v podstatě jsme začali ve spolupráci s Masarykovou univerzitou v Brně, ale postupně se to rozšířilo na celonárodní aktivitu. Tady z toho je zřejmé, že CESnet poskytuje pouze část kapacit, ostatní kapacity vkládají ostatní univerzity a uživatelé i Akademie věd. Tento celý systém je pod jednotnou správou, provádí se tam také upgrade softwaru a tak dále a doporučuji vám navštívit přednášku, kde se dozvíte o tom výrazně více. Tady jenom upozorním, že se nám podařilo v loňském roce zprovoznit ESA Data Hub, což je v podstatě zařízení umožňující poskytování informací z oblasti kosmického výzkumu a o tuto službu je velký zájem mezi uživateli. V oblasti infrastruktury datových úložišť jsme zabýváme rozvojem nových principů, protože se už nám stalo, že kapacita úložišť byla vyčerpána a nemohli jsme schopni uspokojit požadavky uživatelů. Proto navrhujeme nové politiky, jako je udržívání rezervy pro instituce, které dosud služby nečerpají, a vynucování rotací dat, které mají charakter záloh, tak, aby se odmazávaly soubory, které jsou starší než jeden rok. Velmi úspěšná je služba FileCentral a OnCloud. Služba OnCloud má více než 12 000 uživatelů a počet uživatelů této služby neustále roste. V oblasti prostředí spolupráci kolegové vyvíjejí zařízení pro velkokapacitní přenos s nízkou latencí, který je důležitý například pro přenos hudby. A tyto zařízení nasazujeme při realizaci živých přenosů. V loňském roce jsme realizovali mimo jiné přenos mezi Prahou a Bratislavou koncertu statečný při příležitosti udělování ceny Václava Havla, kdy část orchestru byla v Praze, část v Bratislavě a hudebníci hráli společně. A tato v podstatě akce byla velmi úspěšná a byla velmi mediálně viditelná, byly záběry i v České televizi. A další oblastí, kde poskytujeme služby, je oblasti z operační sálu, kde děláme přenosy opět s nízkou latencí a vysokým rozlíšením. Co se týče bezpečnosti, v červnu 2018 získal CESnet mezinárodní uznávenou certifikaci systému managementu bezpečnostních informací, které se zkracuje ISMS. A tato certifikace, její získání trvalo v podstatě několik let, nás umožňuje poskytovat integrovaný komunikační datový služeb certifikací, poskytování konzultací a školení, správa, provozování, rozvoj komplexu služeb národní infrastruktury CESnet, provozování bezpečného týmu CESnet CERT a forenzní laboratoře. Nad rámec toho kolegové zorganizovali soutěž pro hackery, která byla velmi, řekl bych, dobře osazená. Zúčastnilo se 294 týmů a tým kolegů z České republiky obsadil 6. místo na mezinárodní soutěži bezpečnosti, která se konala v loňském roce v japonském Tokiu. V oblasti AAI poskytujeme celou řadu služeb
Opět vás zvu na detailní přednášku, která se tady tomto bude zabývat. Zde jenom uvádím stručně v podstatě rozvoj EduRoomu. V loňském roce jsme připojili 137 nových organizací, pokračujeme v připojování vlakových nádraží a hodláme tuto službu nadále rozšiřovat, protože se jedná o službu, o které je velký zájem i z oblasti škol a jiný typ organizací. A nyní k strategickým otázkám, jak říkal ředitel Levák, klíčový dokument pro rozvoj obecně infrastruktur v České republice je cestovní mapa velkých infrastruktur, kterou pravidelně v podstatě updateuje ministerstvo školství. A ministerstvo rozhodlo na základě hodnocení, které proběhlo 2017, že pro období 2020 až 2022 budou infrastruktury financovány formou jednoho integrovaného projektu, který má název e-infrastruktur z prostřednictví dvou konzorciálních projektů. Provozní náklady budou hrazeny z programu podpory velkých výzkumných infrastruktur a investice z programu OPVVV. A my jsme již ve čtvrtém čtvrtletí 2018 zahájili přípravu těchto investičních projektů. To znamená, že organizace CESNET, CERIT a IT for Innovations podají společný infrastrukturní program e-infrastruktur.cz. Já bych chtěl vás upozornit, že zástupci CERIT-SC a IT for Innovations jsou dneska tady přítomni a budou mít zítra samostatné přednášky, kde představí plány těchto dvou organizací, a takže doporučuji účast. Něco k projektu e-infra.cz. Toto je struktura, která je v podstatě uvedena v té nové cestovní mapě. To znamená, ten projekt má název e-infrastruktura.cz, akronym e-infra.cz. Hostitelská organizace je CESNET, zájmové sdružení právnických osob. Partnerská organizace je Masarykova univerzita, Vysoká škola Banská, Technická univerzita Ostrava. Dále je tady uvedena opět jedna odpovědná osoba a další údaje o tomto projektu. A charakteristika hlavní služby, to znamená, bude ten projekt poskytovat vysoce výkonnou národní komunikační infrastrukturu, národnou gridovou a cloudovou infrastrukturu, nejvýkonnější a nejmodernější superpočítačové systémy v České republice, velkokapacitní datové úložiště a další služby, jako je řízení přístupu k ICP zdrojů, podpora vzdálené spolupráce, nástroje pro zajištění bezpečnosti a ochrany a další. To znamená, to bude kompletní služeb, portfolio služeb, které bude potřebovat výzkumná akademická komunita v České republice, budou zajišťovány prostřednictvím tohoto projektu. Nyní k té výzvě na investice OPVVV. Ministerstvo školství vyhlásilo tu výzvu poměrně nedávno, 18. prosince 2018. Název výzvy je Výzkumné e-infrastruktury a celková alokace na období 3 let je 1 100 000 000 a tato výzva je určena na podporu modernizace a upgrade infrastruktury a datum ukončení příjmu žádostí je konec května 2019. My jsme začali s přípravou toho projektu už před časem, neformální koordinační schůzky vedení infrastrukturu CESNET, CERIT-SC a IT for Innovation se konaly víc než rok, ale větší intenzitu nastaly na podzim 2018, kdy jsme ustanovali pracovní skupiny pro přípravu konzorciální smlouvy, partnerský slub,
podpora specifických skupin, architektura datových úložišť, kybernetičnost, helpdesky a AI. A pracujeme intenzivně tak a máme ambice, aby jsme ten projekt podali s časovou rezervou již do dubna 2019. Ty naše návrhy plánujeme konzultovat samozřejmě se širokou komunitou. Jedním z nástrojů je Rada uživatelů a infrastruktury CESnet, kde jsou uvedeni jejich členové. Jsou to špičkoví v podstatě odborníci a zástupci velkých infrastruktur, se kterými plánujeme ten návrh projektu projednávat. A dále plánujeme ten projekt projednávat s Mezinárodním poradním orgánem infrastruktury CESE, což jsou špičkoví odborníci. Mezi nimi je tady přítomný Erik Jan Bosnodunetu, který je také členem toho Mezinárodního poradního orgánu. Nyní jenom několik závěrečných poznámek. Plánujeme se intenzivně začlenit do mezinárodních infrastruktur, protože v Evropě se toho děje hodně, jednak v oblasti Giant, Praise a tak dále, takže s partnery, které jsem zmiňoval, se chceme intenzivněji zapojit také do European Open Science Cloud a panevropský infrastruktur. Klíčovým naším aspektem bude nadále poskytování extrémně rychlé konektivity pro podporu vědu, výzkumu a vzdělávání, včetně nadstandardních služeb a dedikovaným potřeb uživatelů. Jsme si vědomi, že je nezbytná nepřetržitá inovace těch služeb v souladu s globálními trendy a potřeby uživatelů a v rámci nového projektu EnfraCZ společně partnery chceme být bezpečnostní, datovní, výpočetní a infrastrukturní koordinátor v akademické prostředí České republice. Preferujeme komunitní vztah, to znamená ne zákazník partner, pardon, zákazník poskytovatel, ale partner, to znamená chceme projednávat ty záležitosti potřeby a hledat stabilnější formy financování, protože projektové financování není vhodné pro skutečně dlouhodobé aktivity typu úložiš a tak dále, kde si uživatelé přejí, aby se ke svým datům dostali v horizontu 10 let a více, což na základě projektového financování se velmi obtížně realizuje. V závěru bych chtěl poděkovat Ministerstvu školství, mládeže, tělovýchovy, členům sdružení a partnerům za podporu naší činnosti a všem v podstatě řešitelům a zaměstnanci sdružení za precizně odvedenou práci. Děkuji vám za pozornost. Tak já také děkuji panu řediteli Gruntorádovi a máme ještě minutku. Tak pokud nemá, a je tady dotaz z publika, tak já rovnou předám mikrofon vám. Dobrý den, já se jmenuji Pokorný. Já mám dojem, že CESnet představuje to nejkrásnější, nejužitečnější, nejzajímavější výpočetní techniky v této republice. Myslím, že soukromé firmy nemají srovnatelnou kapacitu, možná škoda mladá Boleslav, ale chtěl jsem se zeptat, pane řediteli, jestli máte přehled, jakou výpočetní kapacitu dneska má policie České republiky a armáda, jednak ve srovnání s námi, jestli mají nějaké zajímavé projekty a jestli se s CESnetem spolupracují nebo díky utajení musí být naprosto samostatní. Děkuju. Děkuji za otázku. CESnet samozřejmě spolupracuje s výzkumníky, zejména z oblasti armády a vnitra, ale skutečně k nějakým globálním jako datům, co se týče jejich jako
kapacity informace nemáme, ale řešíme s nimi speciální podstatě projekty, které jsou zejména zaměřeny na jejich potřeby v oblasti bezpečnosti. Jsou na to zvlášť vyhlášovány výzvy, zejména ministerstvem vnitra. I jsme se zúčastnili nějakých projektů ve spolupráci s armádou, ale je to na bázi vždycky práce na úzkém jako oblasti výzkumu a samozřejmě armáda a takové složky víceméně neradi podávají informace o celkovej to. Ale ty trendy sledujeme a spolupracujeme s nimi. Můžu se zeptat, jaké jsou pro vás největší výzvy? Dnes se mluví hodně o bezpečnosti, vy jste tady mluvil o rychlosti, co to je bezpečnost, rychlost, nebo máte ještě nějaké jiné? No, to je v podstatě, internet od začátku byl boj o rychlost, protože ze začátku připojení byly skutečně tak pomalé, že na tom nebylo možno poskytovat moderní služby, jako je multimédia a tak dále. Ale vzhledem k rozvoji technologií víceméně se dosáhlo, že kapacity jsou nyní k dispozici a řeší se ty vrstvy nad tím. A dneska se říká, že veškerý výzkum a veškeré činnosti je o práci s datech. A samozřejmě u toho je potřeba velký aspekt jako bezpečnosti. A CESnet má jako zásadu, a máme to prohlášení na webu, že my nevyužíváme obsah uživatelských dat naproti jiným organizacím, jako je Google, Seznam a tak dále, kde oni v podstatě žijou z toho, že prohlížejí vaše data a pak to využívají ke komerčním účelům. Kdežto organizace typu CESnet, my máme zásadu, že respektujeme soukromí uživatelům a nezasahujeme do těch dat. Tak, ještě nějaký dotaz z publika? Není.